Don Bambú. ¿Manta qué? ¿Stun? ¿Qué? Nos llama Bombo. Mám Bombo. Kurva, ty vole. A to je přesně, proč máte stát v tom trojúhelníku. Píšněte mi, jestli můžete. Máš skl? Nemám. 15 minut. Úplně. Lisa, jestli můžeš? Zvedám. Fáze. Myslím, že to mám já. Kdo nedělá toho hranič, no má, vypadněte odsaď. Jak mají bombu? Focus. Spoon. Easy. Freeze. Jo, a který je? Kto bude házet? Já mám agent block, nemám. Un. Kill it. Nice. Nice. To je zmrt, vole. Já jsem nechtěl, klidně si přibínit někdo. Rare, co padá z rare? No, to je Sanctum. Já jsem teď nějaká special nová bedna, ono ne. The next auction will start. Chvilku af.